zdravím vás, rodiče i širokou veřejnost. Rozhodla jsem se natočit video, které vlastně zjednodušenou formou předává dětem informaci o tom, co je to mindfulness. Nejvíce využitelné je pro děti předškolního a mladšího školního věku. A víme, že mindfulness je vlastně učení se prožívat tady a teď, to znamená taková ta aktivní pozornost tomu aktuálnímu dění. A v Americe vlastně jedna autorka vytvořila krásné dílko, jmenuje se Mindful Monkey, Happy Panda, a já jsem ho přeložila a teď vám ho vlastně odprezentuju. Hlavními postavami je opička a panda. Takže jdeme na to. A ještě si vezmu nápovědu, aby to čtení bylo plynulé. Můžeme začít. Jednoho pozdního odpoledne, když šla opice domů z dlouhého dne ve škole, narazila na pandu sedící klidně v houští bambus. Vždycky vypadáš tak šťastně a klidně, řekla opice. Ano, dalo by se to tak říct, řekla šťastná panda s lehkým úsměvem. Co děláš, že jsi tak šťastná a mírumilovná? Chodím, pracuji, čtu, jím, hraju si a odpočívám, řekla panda. Já chodím, pracuji, čtu, jím, hraju si a odpočívám také, ale nejsem tak šťastná, řekla opice. To se zdá být pravda, řekla šťastná panda, když se podívala na opici. Tak opice, na co myslíš, když to děláš? No, řekla opice. Když chodím, tak já myslím na domácí práce. Když dělám domácí práce, tak myslím na čtení. A když čtu, tak myslím taky na jídlo. Když jím, tak myslím na hraní. Když si hraju, tak ale taky myslím na odpočívání. No a když odpočívám, tak myslím na to, jak půjdu na vycházku nebo jak budu chodit. Aha, řekla šťastná panda. Tvá opičí mysl skáče z jedné věci na druhou. Vždy někam jinam, než na to, co právě teď děláš. No, samozřejmě, řekla opice. Nedělá to snad mysl každého? No, řekla šťastná panda. Když já chodím, tak se jen procházím. Když pracuji, tak právě jen pracuji. Když čtu, tak právě jen čtu. Když jím, tak jen jím. Když si hraju, tak si právě jen hraju. A když odpočívám, tak právě jen odpočívám. Skutečné štěstí, řekla jemně šťastná panda, pochází z toho, že veškerou svou pozornost věnuješ tomu, co právě děláš. Není třeba myslet na to, co se stalo včera. Včerejšek je pryč, konec, hotovo. A nemusíš se bát zítřejšího dne. Zítřek tu není, ale dnešek je všude kolem nás. Vracet svou mysl zpět do této chvíle, právě tady, znovu a znovu a znovu, se nazývá mindfulness. A, chápu to, přikývla opice. Plná mysl, jako by tvá mysl byla plná přítomnosti. Plná právě teď. To je rozhodně to, co chci umět.
A v tu chvíli začala opice praktikovat mindfulness. A co ty? Tak, je na vás, jestli se rozhodnete také trénovat a praktikovat mindfulness. Jinak taková základní knížka, velmi pěkná, se jmenuje Klidně a pozorně jako žabka, ve které jsou některé techniky mindfulness ukázány, jinak jich určitě hodně najdete na internetu, stejně jako tento příběh, který je tam prezentován v angličtině. Pokud se vám v češtině líbí a využijete ho, klidně můžete se svými dětmi nebo žáky praktikovat mindfulness. Tak jo, takže vás zdraví opička i panda a vy se mějte také hezky a třeba využijete. Nashledanou.